Hasiči mají ve Stračově více jak stoletou tradici. Hasičské závody na místním hřišti ale měly o uplynulém víkendu premiéru. Dá se říct, že tady dneska pramení vrchol z našeho snažení, kdy před 3 rokama nám tady nepatřilo vůbec nic. Kde jsme skoupili pozemky, skoupili jsme zde i bývalou faru a v současné době zde pořádáme první kolo východu České ligy. Stračovští hasiči mají 2 soutěžní družstva, jedno mužské a jedno ženské. I přesto, že většinu turnajů zvládají na jedničku, na domácí půdě se projevila velká tréma. Byli jsme strašně nervózní, že to je doma, jinak je to dobrý, no, že se to dostalo aspoň sem. Je to úspěch asi. Hasičská soutěž se stala pro vesnici velkou událostí. Zpestřením bylo i netradiční vystoupení mažoretů Artroza. Je to zábava pro celou vesnici, na těch malých vesnicích dneska už toho moc není. Mě hlavně zajímalo, kdo vyhraje a holky to docela zvládají. To jsem teda nic takového ještě dál neviděla, opravdu jo. Moc hezky. Myslím, že tady to jakýkoliv přínos, jakákoliv akce, která proběhne v obci Stračov nebo Klenice, je přínosem nejenom pro občany Stračova a Klenice, ale v místním regionu. Na soutěž v požárním útoku dorazilo do Stračova 30 mužských a 10 ženských družstev z celých východních Čech. Domácí hasičky skončily na 7. místě. Muži pak mezi týmy, které útok nedokončili. I to je důvod ukázat se na dalším hasičském klání v lepším světle. Tomáš Hejtmánek, RTA Stračov.